Ahoj kluci, tohle to bude velice krátké video, já se vám ozývám tak říkají ze záhrobí, protože zrovna teď ležím v posteli a snažím se porazit zákeřnou připajznu. Každopádně to mě zabránilo, abych slosoval naši soutěž, protože by byla většiná škoda, aby případný výherce musel na Petra Čecha čekat díl, než by bylo potřeba. Slosování probíhalo na stránkách random.org, což je poměrně vyzkoušená partička algoritmů. A jak vidíte, tak vítězem se stal, Mikuláš Radek. Takže Mikulášovi samozřejmě blahopřejeme, přestože to vypadá, že je fanouškem Arsenalu, a ozveme se mu v těch nejbližších chvílích. To předání samozřejmě taktéž zdokumentujeme. Mimo jiné to znamená tady ta moje choroba, že velmi pravděpodobně další FIFAolik se o chloupeček posune, protože v tuhle chvíli je to stále ještě one man show, tak mějte prosím strpení. Díky moc a mějte se moc hezky.